den, jmenuji se Ondřej Běravský a prodávám nemovitosti opravdu s nadšením. Za poslední rok se mi podařilo prodat nemovitosti v hodnotě 30 milionů korun. Mé portfolio je velmi úzké z toho důvodu, abyste měli jistotu, že se vaší nemovitosti budu věnovat na 100%. Na druhou stranu úspěšnost se tak pohybuje mezi 90 a 95%. Jinými slovy, co se ke mně dostane, to úspěšně prodám. Věnuji se také školení makléřů a pomáhám zlepšovat jejich dovednosti v online marketingu. Mám rád svou rodinu, mám rád Brno a mám rád také otevřenou a přímou komunikaci, což se mi v obchodě vždy vyplácí. Za mou práci pak hovoří také reference spokojených a nadšených klientů, o čemž se můžete přesvědčit sami. www.ondrejbiravsky.cz